Jedno z mála zelených míst v Praze je Prokopské údolí. Žije zde spousta broučků a krásné kytičky rostou mezi skalami. Stavět se zde logicky nesmí. Našla se ale chytrá hlava, která přišla na to, jak to i přes zákaz zařídit. A náhoda tomu tak chtěla. Patřila jednomu z nejúspěšnějších finančníků v zemi, Miroslavu Horňákovi. Ten se rozhodl krásnou přírodu trochu osvěžit rodinným domem. Byly tady dvě zbořené zdi. A proto jsem se jako podivil, když tady dali stavba povolená, že jsou to stavební úpravy na rodinném domku. Tady žádný rodinný domek 30 let nebyl. Zemědělská usedlost zde stála naposledy v 80. letech. To ale biznismenovi Horňákovi evidentně příliš nevadilo a požádal úřad, aby na imaginárním domu mohl provést stavební úpravy. Ty totiž realizovat v přírodní rezervaci může, ale stavět nový dům už nikoliv. Když jsem se díval na letecké snímky toho místa, tak tam žádná stavba nebyla. Nebyla tam žádná nosná zeď, nebyla tam ani obvodová zeď, nebylo tam nic. To znamená, co vlastně chtějí rekonstruovat? Podle mého názoru jednoduše není co rekonstruovat. Rekonstruovat imaginární dům znamená víc než jen vyměnit okna nebo opravit střechu. Je třeba začít už od takových drobností, jako jsou základy. Když jste dostatečně šikovní, tak vám to i úřady posvětí. Můžeme si říct, že v podstatě jde tady o obcházení zákona. Stavební povolení na stavební úpravy, to samo o sobě vlastně předpokládá, že tam ještě nějaká stavba stojí. A aby tam nějaká stavba stála, tak by musela splňovat alespoň ten předpoklad, že by to musela být stavba do prvního nadzemního podlaží. Jak se rekonstruuje něco, co neexistuje, jsme si chtěli zeptat i pana Horňáka. Ostatně je z oboru. Pracuje v jedné pražské stavební firmě, která v metropoli postavila spoustu obřích budov, hlavně nákupních center. Ta věc není moje a dělali na tom jako normální inženýrská, ne, ta organizace a nějaká kopa právníků, tak určitě to je v pořádku všechno. No a bylo by možné teda kvůli tomu se sejít, protože vy jste to stavební povolení a to je psaný na vás, že jo? Já znovu říkám, že s tím už nemám nic společného a v současné době jsem momentálně v USA. Jo, tak. A teď jsem tady v Praze vyřídit jenom nějaký jednodušší věci a odlítám se zpátky, takže schůzka úplně teda asi ne v tomhletom termínu, spíš až se vrátíme, což je někdy v červnu. Do června se nám čekat nechtělo a proto jsme navštívili pana Horňáka u něj v práci. Měl byste na nás teda chviličku? Ve 4. Jo, ve 4 bychom mohli. 15, 30, můžete vám ten do 4, to je jedno, 4, 16:30 možná. No dobrý, tak my přijedeme na čtvrtou, když to počkáme. Okay. Tak jo, děkujem. Hodinu před schůzkou si to ale pan Horňák rozmyslel a poslal nám vyjádření přes svého právníka. Aktuální stavební úpravy mi nejsou známy, neboť již nejsem vlastníkem předmětné nemovitosti. Pozemek sice už pana Horňáka není, ale stavební povolení se podařilo získat právě jemu. A to se mu evidentně vyplatilo, alespoň podle částky, za kterou pozemek i se stavebním povolením prodal. Podle katastru koupil pan Horňák pozemek za 1,5 milionu a pak ho prodal za 4 miliony 600 tisíc moravskému podnikateli Jaroslavu Hýblerovi. Já jsem se chtěla zeptat, co se tam upravuje, když tam předtím nic nestálo. Stálo, co tam nestálo? No předtím... Tam stál celou dobu přece. No předtím tam byly, máme fotografie, kde tam byly jenom rozvaliny, když dobře. Tak ano, byl tam to torzo, tak já jsem si koupil stavební pozemek se stavebním povolením s tím teda, že na to můžu stavět, no tak já stavím, no prostě. A jak vy se na to díváte jako stavebník, nedošlo tam podle vás k obejití zákona? K obejití zákona? Já to zase na to dívám, takže jsem to koupil s tím, že jsem si postavit doma. Celou stavbu posvětil úřad městské části Praha 13. Jeho mluvčí přiznal, že na místě byly před stavbou jen rozvaliny. Ale podle jejich poněkud svérázného výkladu zákona se dá stavebně upravit i dům, který se rozpadl před desítkami let. My se musíme držet stavebního zákona. Stavební zákon říká toto, že je možné provést stavební úpravy, to znamená obnovu stavby, samozřejmě pod podmínkou tou, že bude dodržen původní půdorys a původní výška té budovy. Z toho objektu tam
v podstatě vůbec nic není. Není tam střecha, není tam patro, není tam vlastně nic. Podle mého názoru nemůže jít o rekonstrukci ani o stavební úpravy ve smyslu stavebního zákona. Kde tady o vlastně o stavbu úplně zcela nového objektu. A ten problém právě tady spočívá v tom územním řízení, kdy stavebník by musel žádat o vydání územního rozhodnutí nebo územního souhlasu. A právě vzhledem k tomu, že územní plán tam s žádnou zástavbou nepočítá, tak by toho zřejmě nemohl dosáhnout, anebo s velkými obtížemi. Těžko říct, jaký šarm na úředníky manažer Horňák použil. Jisté je, že na tom každým něco získá. Údolí obohatí pěkný kus betonu a pan Horňák vydařeným obchodem potvrdil, že si prostě nominaci na finančního ředitele roku zaslouží. Je to jedno z pochybení úřadů, kterých jsme relativně často svědky, protože úřady z různých důvodů, nechci samozřejmě říkat, že zatím vždy stojí korupce, ale úřady z různých důvodů na některý aspekt stavby nebo rozhodování nepohlédnou, opomenou, nevezmou v potaz. Takže reálně ten stavebník může pokračovat dál ve stavbě? Obávám se, že to je ten závěr.